Čau, vítám tě u nového videa. Dneska jsem tady s Ondrou. Čau, Ondro. Ahoj, čau. A vyrazili jsme na brněnský polygon, kde budeme testovat AMGčka. Protože jsme klasicky zase v divočině a nevzali jsme si jídlo, jenom pití, tak jsem ráno instinktivně nabral iFoody, protože jsem vlastně zkoušel tu testovací sadu, jak jsem mohl vidět v minulém videu. Mega mi to zachutnalo, takže jsem je poprosil, jestli mi pošlou další. A dneska to dopadlo úplně stejně jako vždycky, a to tak, že tady žádné jídlo nemáme, teď si dáváme iFood, aby jsme nemuseli si objednávat pizzu nebo něco podobného. A ještě jsme si ty iFoody sladili k autům, takže úplně paráda. Je to v podstatě taková náhražka stravy, ale není to o tom, že to budeš pít prostě furt jenom tohle a nebudeš jíst, ale přesně když jsi někde pryč, nebo někam jedeš prostě na schůzku, nestíháš se najíst, nechceš jíst bagetu, tak si dáš tohle. A mně to mega chutná, funguje to, já už to zkouším nějaké 4 týdny a jsem s tím mega spokojený. Takže pokud chceš, klidně se můžeš pát do popisku pod tohle video a můžeš se pát třeba na testovací sadu nebo na nějaké přímo příchutě. V podstatě to, čím ty jezdíš, ale v takové vytuněnější verzi. Na steroidech. Tak na steroidech. Já bych to řekl jako na steroidech. Přesně tak. Na první pohled ty auta vypadají úplně stejně. No jasně. Akorát. Když se podíváš už na druhý pohled, tak zjistíš, že tohle má úplně jiný přední nárazník, jinou masku. Vzadu má 4 koncovky výfuku, zatímco na tvoje 35 má jenom 2. Ona je ochuzená. Ona je ochuzená, ale hlavně tohle auto je nejsilnější 2-litr na světě, alespoň v rámci sériových aut. Yes. Má 421 koní. Oproti 306 koním. No a my jsme se s Ondrou rozhodli, že dneska uděláme takovou krátkou recenzi na porovnání těchto dvou aut a hlavně uděláme nějaké challenge, vyzkoušíme driftování, protože 45 má drift mod a třeba bude zajímavý. Já jsem na něho sám zvědavý, i když já ho úplně neotestuju tak, jak bych měl, ale mám tady specialitku a to ti teďka ukážu, půjdem do kufru. Ty hlavně bys teďka mohl jakoby jezdit konečně autem s manuálem, protože máš nohy navíc, takže můžeš ovládat všechny tři pedály já jsem vlastně, zároveň. Já jsem teďka Spider-Man. No jasně. Super, super. Já jsem teď zkoušel hrát Forzu a nešlo to. Já jsem si kamo berli takhle na plyn a nešlo mi to. Já totiž, Ondro, abych s tebou dneska mohl dávat challenge a vyzkoušet ty auta tak, jak se mají, protože chcem ohodnotit, tak jsem si připravil specialitku. No to mě zajímá. Někdo vozí vzadu v kufru rezervu a já tam mám na 3D tiskárně vytisklo svoji japonskou kopii, kterou mi Kačer vytiskl na 3D tiskárně. Ahoj Lukáši. Ahoj, ahoj. Dobré, super. Tak tohle jsem já a dneska budu jezdit v A35 AMG a A45 AMG. Takže teďka si půjdeme něco říct o těch autech a pak půjdeme závodit, Ondro. Takže pojďme se pát, Ondro, na 35-ku. Tak to už docela známe, že jo? Ty si jezdíš už nějakou dobu. Cca rok asi, no, to tak, bude teď. Já jsem poprvé 35-ku řídil, myslím, víc než 2 roky zpátky, takže oba ty auta docela známe. 35-ka klasika, 2-litr turbo, 306 koní, 400 Nm, z 0 na 100 nějakých 4,8, což si myslím, že je velmi slušně rychlé auto. Podle mě ta 35-ka je prostě super daily. Tak. Nežere to tak extrémně, má to relativně nějaký dojezd, to si dneska řekneme. Funguje to parádně, dá se s tím svést, je to funkční. Jediné, co to nemá, samozřejmě drift mod a další věci, které si ukážeme u 45-ky. No ale mně se na tom autě líbí, že ono funguje, i když je to základní AMGčko, tak se s tím hezky svezeš, přesně, zároveň je to úplně auto dobré na každý den. Třeba dřív dělali 45-ku, první generaci A45-ky. Vím, to jsem měl půjčen, a to vlastně jako nebylo zas tak dobré auto. To bylo takové jako tupé v zatáčkách a podobně. Tohle je mnohem lepší, hravější, zábavnější a navíc podle mě to i vypadá mnohem líp. Vypadá to skvěle. Ten zadek, až k němu dojdem, tak uvidíš, to je úplně něčem jiném. Hlavně mě fakt baví, že ta 45-ka předtím nebyla prostě moc na daily, tam prostě spotřeba je vysoká, jo, je to všechno prostě náročnější. Tady tato 35-ka fakt, buď si jedeš komfort po městě, pohodička, nebo si dáš Sport Plus, otevřou se ti klapky výfuku a prostě jedeš, má to parádní zvuk, skvěle to funguje. Takže za mě jako, pokud hledáš něco mezi daily autem a sportákem, tak je to podle mě 35-ka v tomhle je skvělá. Tak navíc ona technicky je to auto přímo proti svým konkurentům, jako je BMW M135i, Golf R a no, tak dále. Jo, když se na to podíváme, tak mně se na tom líbí ten body kit, který si můžeš připlatit. Mně se na tom hrozně líbí ten night packet a samozřejmě to křídlo a tady ty věci. Jediné, co já vytýkám furt, a to jsou tyhle kamo kliky.
Nechápu, proč zůstali stříbrné. Nechápu, proč zůstali stříbrné. Já to... Víš proč? Proč? Protože v Mercedesu říkají, že stříbrná je barva Mercedesu a že to je jako luxus, že máš chromované kliky. Jo, což si myslím, že platilo někdy v 80. letech naposled. Jako v pohodě, já proti tomu nic nemám, ale celkový dojem toho auta prostě mě to hrozně jezdí. Tak je to moderní auto se starýma klikama. Hmm. A to jako úplně nechceš. Já to nechci říct špatně, ale trošku mi to připadá jako madlo od sprchy. Jo. A nechceš se furt chodit sprchovat, když jdeš do auta. No, že? Přesně. No, to úplně není jako pěkné, ale zase ze zadu. Ze zadu je to dokonalé to auto. Mě to extrémně difuzor baví. Dole, že jo. Extrémně mě to baví. Dvě koncovky černé, výfuku. Je to pecka a to auto, jak říkám, je podle mě na špičce svojí třídy, co se týče rozhodně. Přesně těchto aut. Každodenní, zároveň sportovní hatchback. Vypadá skvěle. Jezdí dobře, 7-stupňová dvojspojka tam je. Ty jsi myslím říkal, že bys jako možná i manuál občas, co? Jako, co si budem, já prostě mám manuály rád, ty taky. Já taky, ale já taky. Je to prostě AMGčko, já chápu, že AMGčka jsou prostě v automatech, ale mě to prostě chybí. I když tady je super to, že si zapneš vlastně jakoby manuální převodovku v tom, že si řadíš pádlama a nepřeřadí to. Což mě na tom baví extrémně, protože fakt si tu jízdu užiješ a nekecá ti do toho ten automat. To je prostě skvělé. Protože u spousty automatů je to tak, že ty si zapneš tady jako pádlem manuál, ale stejně, když se dostaneš do určitých otáček, tak ti to stejně klepne a přepne ti to tu rychlost. Přesně tak. No ale pak, když vlastně tohle už ti nestačí, když si říkáš, tyhle potřebuji víc výkonu, potřebuji, aby to jezdilo víc bokem, tak Mercedes na to má taky řešení. A je to A45S, což je přesně tohle druhé auto, které možná na první pohled je tak nějak stejné. Vypadá hodně podobně, no. Vypadá hodně podobně, ze zadu si všimneš možná, že to má ty dvě koncovky výfuku navíc, to už jsme říkali, ale jinak jako křídlo stejné, jo, podikit stejný. Ale pak vlastně jdeš kolem toho auta a zjišťuješ ty jiné věci, které tam jsou. Jo, zjišťuješ, že to má blatníky, které jsou širší. Rozšířené o dost, vepředu, ale jo. Jako o dost. Ono to je vidět, že to je fakt přefouklé to auto. No, se to hezky nafoukne všechno. Pak zjistí, že to má jinou geometrii těch náprav, jo? Že to vepředu má větší Ačka a takhle. Tak ono funkčnosti celkově, ta 45 je mnohem lepší, ne? Tak, ono to jako jde poznat. Samozřejmě taky mnohem dražší, jo? Co si budeme povídat. Ono, ten model, co mám já, je teda jakoby dost naložený, jsou tam ty sedačky, je tam prostě fakt spousta věcí, je tam ten volant, ty displej na tom volantu, ty pakety a všechno. Ten vychází něco okolo 1 300 000 bez daně, tuším. Jasně. A tohle... mělo vycházet to nějakých 300 tisíc, ještě dráž. Tak základ je 1 550 000 z daní, že jo? Tohle má základ 1 250 000, mám pocit. Uh-huh, uh-huh. Takže to máš rozdíl těch 300 tisíc korun. No, a to není úplně málo. Za 1,5 milionu minimálně, bez příplatku, si už koupíš lecos. Takže chápu, že ne každému se chce koupovat za tyhle peníze hatchback. Jo, si vezmu, to je takové jako na první pohled to stylové auto, ale řekneš si takové auto, no v tom jezdí holky, že jo? Ale já si myslím, díky. Já si právě myslím, že oni to směřovali hodně na mladé, víš? Rozhodně, že se chtěli, 100%. I tou 35-kou je to prostě dosažitelnější, že můžeš mít fakt ten pěkný sporták za relativně různé peníze. Já si myslím, že když si nakonfiguruješ Golfa v téhle výbavě, tak se dostaneš podle mě na stejnou částku a nemáš to, co bys měl mít v tomhle Mercedesu, nebo co máš v tomhle Mercedesu. No, jasně, to je můj názor. Vnitřek a všechno, jo, a ten Mercedes jako úplně někde interiér jinde. Je dokonalý a to je podle mě strašně důležité. Mě strašně baví, že ten interiér je takový, že tě úplně pohltí. Tak. Ty Mercedesy to prostě umí dělat a ten feeling toho řidiče je prostě hrozně důležitý. Když si tam sedneš, budeš mít krásné auto zvenku, sedneš si tam a budeš tam mít tři čudlíky prostě a nějaké budíky, tak prostě ten feeling je takový úplně jiný. A pojďme ještě dopředu, protože tam, to už jsem samozřejmě říkal, je tam ta jiná maska, jiný nárazník, ty rozšířené blatníky, to všechno tady jako vidíš, jak je to roztažené. Takže to auto už jako vypadá hrozivěji takhle na první pohled. Vypadá, ono vidíš i ten předek jakoby předfouklý, vidíš tak, to? Je to trošku víc dopředu, víc nahoru, ta maska je prostě víc kolmá. Takže mně se to jako hodně líbí to auto, musím říct. Ale nejdůležitější na tom je ta technika. Přesně tak. Dali tak, to je ta věc, která není vidět. Přesně tak. Místo 7-stupňové dvojspojky je u toho 45-ky 8-stupňová dvojspojka. Je tam drift mod, který je řešený pomocí zadního diferenciálu, který má vlastně dvě spojky. A díky tomu to dokáže líp posílat na ty vnější kola a víc to driftuje a tak dále. Já jsem hrozně rád, že jsem si to vyzkoušel ještě než jsem byl Eda Zahradník. A jako funguje to, já jsem z toho nebyl úplně jakoby tak překvapený nebo takový šťastný, ale zase jsme nebyli na takovém skvělém místě, kde se to dá vyzkoušet parádně. Tak ono jde taky o to, že
víš co, ty jsi zvyklý z Eva. To nebude. Je to jako nečekejte. Nečekejte, že to jezdí jako Evo, když to má drift mod, je to čtyřkolka, to ne, to neumí. Ale na to, z jaké techniky to vychází, je to vlastně rozhodně posun dál rozhodně. A užiješ si takové ty výjezdy, přetáčivé zatáčky a podobně, to si užiješ. Určitě, takové ty power slidy s tím jsou parádní, to o tom se nebudeme ani bavit. Každopádně to dneska uvidíš. Jediné, co mi trošičku zarazilo, Ondro, jsme se o těch autech bavili, tak ta váha. Je to trošku těžké, řekněme si to na rovinu. Nějakých 1635 kg u té A45, to bys jako úplně nečekal od takového hatchbacku. To už je to trošičku šutr. To trošičku šutr. Ale zase, co se mi na tom autě líbí, jak to má ten dokonalý infotainment vevnitř, jo, má. Tak si tam může dát track režim, respektive vlastně tam prostě taková... Track race a drag race tam tak, je vlastně. A je tam taková telemetrie, mm-hmm. kde ty vidíš jednotlivé údaje, ale vidíš třeba to, když jedeš na okruhu, jestli si to kolo zajel líp než předtím, yes. nebo hůř. Bliká ti tam nějaká červená nebo mm-hmm. zelená dioda. Přesně tak. A dokonce to umí skrz přední kameru dělat takového toho ghosta, co máš v různě v hrách. Gran Turismo. Gran Turismo, přesně, aha. že jedeš a teď ten, co má lepší kolo, tak třeba jede chvilku před tebou, no, ty jasný. Ho předjedeš, že jo, tohle. A je tam ten ghost, tak to ty auta umí mě taky. Extrémně baví, právě tady, vlastně ten, tady je ten paket toho drag raceu a track raceu. A přesně, ty si jedeš nějakou svoji oblíbenou trať a zapneš si ji a prostě jedeš si, měří ti to prostě, jak moc šlapeš na plyn, jak moc šlapeš na brzdu a všechny tyhle údaje. Můžeš to zpětně prohlížet, můžeš tam nastavovat vlastně počasí, jaké bylo, jaké z něho pneumatiky, úplně všechno, to je úplně skvělé. Nebo samozřejmě, když tam zapneš, vlastně tam jsou ty tematické světy, a tedy si zapneš závodní trať, tak si ti vlastně kompletně všechno přednastaví do závodní trati. Ještě ti to upozorní, že máš to použít pouze na závodní trati. A v tom track raceu si můžeš dokonce nastavit i okruhy. Paradoxně ten, který, na kterém jsme dneska, což je brněnský, tak tam určitě je. 100%. Ten Mercedes má veškerou tu databázi těch okruhů a díky tomu si tam fakt jako dáš cokoliv, kdekoliv si na světě, zajezdíš si, je to pecka. Je to mega. Co si budem, je to prostě taková úplně hračka pro chlapy, bych řekl. Já když jsem to auto měl poprvé, tak já jsem tam úplně všechny čudlíky zkoumal, víš to, úplně všechno, všechny funkce a pak za měsíc přijdeš ti na další funkci, tak máš z toho hroznou radost. Takže v tomhle to Mercedes umí udělat, že ti umí předat ten feeling, prostě aby měl co nejlepší z té jízdy. No a my jsme tady na polygonu brněnském, který leží přímo v srdci toho velkého okruhu. Yes. A je to nádherný kus asfaltu, jak sám potvrdíš, jsou tady normálně obrubníky, je to prostě taková malá závodní trať. Jsme tady díky superdrive.cz a díky brněnskému okruhu, za což děkujeme. A tady si můžeme s těma autama, kromě už nějakého toho úvodního blbnutí, vyzkoušet vlastně i nějaké takové disciplíny. Máme tady hlavně kluznou plochu, takže můžeme vyzkoušet i kluznou plochu. No to se píš, že vyzkoušíme. Já jsem na to strašně zvědavý. Mě teda trošičku mrzí, že musí řídit moje kopie z 3D tiskárny, ale nedá se nic dělat, zdraví je přednější. Já jsem hlavně rád, že jsme vůbec tady, že jsme na tomhle místě, že jsme tady s Ondrou a že mám tak dobrou kopii z 3D tiskárny. Tak jo, jdeme na to. Hej, dome, konečně se budu cítit jak takové ty holky, co startujou, víš? Akorát mi hážou pod prsenky a budu házet berle, kámo. Mám to odhodit nějak dramaticky ty berle, co? No. Dívej, já je teďka můžu ovládat. Musí dát plyn! To mělo tak brutální rozdíl. To možná Honza pustil později. Teď se nemůže 35 prohrát. Já jsem řekl, že si kvalitní kopie, ne špatná. Musíš tam dát aspoň nějaké připravit pozor, ne? Ty prostě mávne s rukama a jedem. Tak já je odhodím. Doufám, že se teď mojí kopii porazí. Jdeme na to? Mně se líbí, jak to doblikává, vidíš, jak oni zašlápnou brzdu, tak ono to bliká. Mm-hmm. Ale samozřejmě 35 dostala, no. Kluci, mohli byste pro mě přijet! Vůbec bych se na vás nezlobil.
Jaj, mě to tak chybí, že nemůžu prostě kamo jezdit. No, každopádně 45. Je na tom líp, ale na to, že má o nějakých 120 koní, tuším víc, tak to není zas o tolik lepší. Dobré, super. No, tohle bylo dobré. Akorát jsem říkal, že tady vlastně o nějakých 120 koní víc cca, tak prostě je to znát. Je to znát, jako to auto fakt vystřelí. A hlavně jak to jede z jedničky na dvojce. 6-7 tisíci a přesně to přeřazení. No. Jede to hlavně nahoře, což je u turbomotoru docela zajímavé, ale fakt tolik. Ta 45 má fakt obrovskou výhodu v tom, že u 35 můžeme si to ukázat z interiéru. Ty jedeš a jak se dostáváš na vyšší otáčky, tak prostě jo, OK, jede to, ale tady z ničeho nic, prostě to jak kdyby chytne ještě druhý dech a jede to mnohem silněji to auto. Tady to má normálně výkonovou špičku, jak u atmosférických motorů, úplně to nechápu. Je to hustě udělané, jako chlapci umí na druhou stranu, co to si bude. To se musí nechat, co si bude. Nejsilnější čtyřválec na světě sériový, no. Přesně tak. Tak co, jdem na druhý test? Jdem na to. Já bych zkusil teďka drifty, ne? Na to se tady všichni těšíme. OK. Aspoň se tam vysvětlíme diferáky a doufám, že moje věrná kopie to zvládne. Tak jo. Tak jdem na to? Jdem na to. Nechceš tam dovést radši? Hele, byl by hrát, no možná. Takže, teď nás čeká, Ondro, druhá disciplína, kvůli které si myslím, že tady podle mě jsme, protože tohle auto má drift mod. Jo. My si vysvětlíme, v čem je jiné, v čem je to lepší, ale až potom, co si to ukážem názorně na této kluské ploše, já se hodně těším a doufám, že moje věrná kopie to zvládne taky. Já si ten drift mod právě zapnu. Aha. Musím potáhnout obě pádla a pak potvrdit pravým. Mě hrozně baví, že takovéhle nové auto si tě zeptá, jestli chceš driftovat tam. To je skvělé. Pecka, že jo? To je skvělé. Jo. Samozřejmě, že chcem, že jo? To, tak chcem furt driftovat. O tom se nebudem bavit. Škoda těch gum možná, no, potom trošku. Na těch různé folii to naštěstí není problém. Ano, v našem případě je to super, ale na asfaltu to horší. To víme moc dobře. Každopádně ono ve své podstatě je to pořád čtyřkolka, akorát ten jakoby výkon je ubraný na předku a je daný více na zadní. Ono je to jednoduché. Ono to funguje v podstatě úplně stejně jako tvoje auto, ta A35. Teda je to primárně předokolka. Jasně, a dopojuje se. S tím, že se dopojuje zadek. Něco jako jste znali z Haldexu. Jo. Ale tady, když se připojuje ten zadek, tak zároveň vzadu není diferenciál, jsou tam dvě spojky, které dokážou posunout třeba až 100% na to vnější kolo. Mm-hmm. Čím pádem, že když máš na vnějším kole tolik výkonu, tak se ti utrhne snáz a jde to do spojky. No jasně. Je to jednoduché. Super, no tak uvidíme, jak to funguje v praxi. Tak kdo pojede první? Asi nepojedete spolu dveře, co? Úplně si na to ale asi ono, dneska netroufám. Hej, počkej, Ondro, ale ono zase na druhou stranu, jako když to ťukneš, tak to nebude vidět, protože to žlutá na žlutou. Jasně, nebude tam škrábat. Ale jasně. Dobře, pojedem solo. Tak první pojede asi moje kopie. Tvoje věrná kopie. Kopie, můžeš jet! Thank you.
bavit o tom, že tam není znatelný rozdíl. Samozřejmě je to i trošku mnou, ale je tam vidět znatelný rozdíl, že to funguje. Rozhodně, tohle je mnohem funkčnější. Byť tohle jako taky to jde oproti třeba té studii A45. Jako rozhodně, ono se to docela dobře. Šlo vidět, že to funguje. Dokáže se s tím takhle roztočit. Myslím si, že na sněhu to nebude úplně marné. Můžeme to vyzkoušet v zimě, Ondro. To rozhodně, rádi. Ale tohle samozřejmě 45 s tím zadním diferenciálem, tam je to úplně jasné, to auto jde takhle do přetáčivosti, nemusíš to jako trápit dlouho nedotáčivě, pak se to prvotrne, tady to jde. Hlavně si ho fakt vrata hned. Prostě úplně nádherně, krásně to, fakt je vidět, že to funguje. Není to zadokolka, není to Evo. Není to Evo, ale chybí tam pořádná mezináprava, protože tam je jenom jako ta spojka, co to posílá dozadu, no, takže to nedokáže distribuovat mezi předkem, zadkem pořádně. Já jsem právě se na to strašně těšil a čekal jsem, jaké z toho budou dojmy, jestli fakt to bude úplně. Protože ty jsi měl, kdysi, co to měl, jak jsi byl u nás? Jezdil jsem taky 45. Ne? Ale ne, to nebyla 45, já jsem přijel s nějakým kombíkem. Už nevím, co to je, nebo to Cčko? Ečko, myslím, E63S, ano. A to tím jsem jezdil černým a to jezdilo jako. To jezdilo skvěle. Takhle. To byl masakr. To Ondra mě vezla a já říkám, cože, ten dýmo takhle funguje? V tom Ečku jsi mohl přehazovat mezi zadokolkou a čtyřkolkou, takže já jsem třeba jel a měl jsem táhlou zatáčku, jel jsem to na zadokolku, pak byl vracák, hodil jsem tam čtyřkolku, aby mi to z toho vracáku vyjelo, že jo? Super. Takže to byla pecka, jsem to za jízdy přehazoval. Super. Jo, to bylo parádní. Já jsem právě hrozně dlouho čekal, co od tohohle můžu očekávat. A upřímně jsem z toho byl trošičku zklamaný, ale je to zase na druhou stranu i tím, že jsem trošičku jakoby. Jsi zvyklý na Evo. No, se to na rově. A hlavně prostě víš, jak drifťák s tímhle nemůžeš srovnávat, to prostě nejde. Tam máš zavařený diferák, prostě je to tak odlehčené, má to hydraulickou ruční brzdu, funguje to úplně jiným způsobem. Takže čekal jsem od toho asi trošku víc, ale proto, protože jezdíme tím, čím jezdíme. Jinak to funguje fakt parádně. No, pokud chcete normálně krásné auto na každý den, které ale zároveň bude zábavnější a máte prostě 420 koní a můžete si dávat pěkně i ve čtyřkolce výjezdy ze zatáček přetáčivosti v driftu, tak tohle je dobrý. Já tomu říkám spíš power slide, ale tak, je to tak, je to tak. Viděl jsem i na YouTube videa, kde kluci s tím driftovali a fakt jako, že to hořelo pěkně, ale podle mě to auto dostává zbytečně čouda. Já, ten systém na to úplně není, že by se s tím točil takhle 10 dní dokola. Betly někde na nějakém závodě. Ne, to závody úplně jako nezvládá, to zas ne. No Ondro, každopádně, 35 má nějakých 306 koní a nějakých 400 Nm. 45 je na tom jak? 421 koní a 500 Nm, takže 115 koní víc a o 100 Nm víc. To bych otestoval, když to tady tak vidím, tak tady vidím takový pomyslný malý okruh. No co si o tom myslíš? Já bych samozřejmě do toho šel, jako vždycky, já to miluju, ježdění prostě. 45 bude v trošku v nevýhodě, protože má zimní pneumatiky už, já jsem ještě nestihl přezout, ale musím přezout už. A zase má větší výkon, takže no třeba se to tím smaže. No tak jdem se na to podívat, jak ten tvůj kolon to zvládne. Doufám, že to zvládne dobře, já mu věřím. Ondro, já si myslím, že tenhle závod, která je suverénně 45, a to kvůli tomu, že na 35 máš vlastně jízdní režimy, je tam zimní jako klusko, komfort, sport a sport plus. Ale u 45 je navíc ještě co? Já tady mám ještě režim race a taky mám větší brzdy, takže já si myslím, že i přes ty zimní gumy bych to mohl dát. Přesně a mohl tak bych porazit A35. Ono ve se podstatě na režim race to auto jede fakt na úplnou krev, je to úplně odemklé, tak je nejvíc, jak to jenom je možné. Takže uvidíme, jak obstojí 45. Já ti to budu stopovat svým super speciálně laserovým měřičem prstu. Ano. A uvidíme, jak dopadneš. Jedeme vlastně takhle dvě osmičky po tomhle poligonu a kluci tady mají hodně technických věcí, jako různé vracáky a takové věci, tak uvidíme, jak se s tím poperou. Já se vytáhnu časomíru. Můžem? 3, 2, 1, start!
se dostal na 58 vteřin a 46 setin. To je hodně slušné, minutka je podle mě dobrá. Hej, Ondro, hodina a půl. Fakt? Hodina a půl. Mě to přišlo 30 vteřin. Kámo, hodina a půl prostě, no mě nechápu, já jsem tady usnul malem. Ne, máš 58 vteřin a 46 setin. No. To si myslím, že není vůbec špatné. A teď uvidíme, co moje věrná kopie. Jdem na to? Takže 3, 2, 1, seč! Ondro, zklamu tě. Hodně pěkný čas, ten tvůj stick je moc šikovný. Ty jo, dobře jsme ho načipovali. A tak to nevím, byl jsem rychlejší nebo ne? O něco. O něco, snad o 2/10 jenom, takže ve své podstatě správně jsem tě načipoval. Máš to sobě dobrý čip. Nevidět, že máš ty letní gumy, ale jako dobrý, krása. Každopádně ano, přesně tady je vidět obrovský rozdíl mezi zimníma a letníma pneumatikama. Ale na to, že máš o 120 koní víc a o 100 krouták větší, tak respekt jako, a 35, musíme rozhodně, říct, rozhodně. Opravdu velmi rychlé auto na já, to. Já si myslím, že tuhle soutěž rozhodně by měla vyhrát A35, protože tak. Na to, že je úplně někde jinde, tak se dostala hodně. Morální vítěz je jasný, je to A35. Přesně tak, přesně. Musím tak. Uznat svoji prohru. To mám radost. No, podle mě se víc klouzal, protože ty powerslide tě zpomalí, no. Víš co, ono jde o to, že ta A45 je nastavená tak, že buď jedeš nedotáčivě nebo přetáčivě. Hrozně těžko se to auto udržuje v tom středu. Hmm. A to je dost problém, zejména když máš zimáky, je tady polomokro no, a 4 stupně. Prostě Ondro, musíš ještě trénovat. No, tak samozřejmě. Moje kopie ti prostě dala skoro bídu. Skoro. Setiny. Každopádně super, jsem překvapený upřímně. Já jsem čekal, že tam budou třeba 3 vteřiny, 4. A nejsou. Takže skvěle. Dnešní testování máme za sebou. Jak to hodnotíš ty? Mě zajímá tvůj názor, schválně. Já jsem příjemně překvapený z A35. Rozhodně. Od A45 člověk má velké očekávání, tak tam se to naplnilo podle mě částečně. Mm-hmm. Čtyřkolka je hravější, ale není to Evo. Motor podle mě jede skvěle nahoře, ale zase není to úplně. Myslím, jak to srovnáváme s Evem prostě. Evo je prosím tě svatý grál. Yeah. To je prostě čtyřkolka ta nejlepší na světě na sportovní jízdu. Takže proto to srovnáváme s Evem. Přesně tak. Máme oba zkušenosti, myslím si, je dost dobré s Evama. Tak. A já ti prozradím takové tajemství, já plánuji, že si koupím ještě jedno Evo, se kterým bych chtěl vyloženě jako jezdit. To naprosto chápu, tomu rozumím a myslím si, že to je dost dobrá volba. Děkuju. Každopádně, Luky, já ti děkuju, že jsem mohl být na tomhle videu. Zároveň ti tady dávám náš časopis Fasta, kde je článek s tvojím Nissanem. Tady je ten článek s PSkem? Nissan PS13. My jsme totiž s Ondrou, protože Ondru už možná někteří z vás znají, Ondra dělá vlastně ve Fastru. A my spolu vymýšlíme nějaké blbosti, protože bydlíme kousek od sebe. No a tady, kde ho najdem? Někde vzadu? No ještě musíš kousek pokračovat. My jsme totiž... A už jsi blízko. Jo, tady je. My jsme totiž s Ondrou udělali takovou krátkou reportáž o PS13. Pokud tě zajímá, můžeš klidně Faster koupit ve své podstatě úplně všude, ve všech úplně trafikách. Všude, na benzinkách, v trafikách, je všude. Já jsem zvědav, co jsi tam všechno napsal. No toho, to uvidíš, to uvidíš. Na to se těším. Každopádně za mě, když jsem se načipoval přes svého kolegu vytisklého na 3D tiskárně, tak jako upřímně a na rovinu, já jsem taky čekal o 45 trošičku víc, ale mohl jsem ji vyzkoušet i reálně, takže to není jako z toho, že jsem načipovaný tady od mého kolegy. Ale než se mi stalo zranění, tak jsem s ní chvíli jezdil.
Jako extrémně mě baví ten výkon v těch vyšších otáčkách, ten je super. Ano, nahoře to jede úžasně. Zvuk výfuku je taky úplně parádní, ten feel z toho prostě, jak to zabere nahoře, tak je úplně neskutečný. Drift mod mě trošičku zklamal, ale jinak jako ten feeling toho auta je super. Ale upřímně, já kdybych měl koupit zase nějaké auto, které je jako víc daily i sporták, tak jdu do 35. Prostě spotřeba a všechno je prostě podle mě lepší u 35. Ale zase pokud chceš, tak můžeš klidně jezdit 45 na daily. Je to největší extrém mezi současnýma hatchbackama, jo, a to je nutno Mercedesu nechat. Přesně tak. Jako v tomhle mají příčku číslo jedna. To si nebudeme jako... Protože vem si, že máš, koupíš si hatchback, auto prostě, se kterým jezdí tvoji prarodiče a má z 0 na 100 za 3,9. To je super. Jako to sorry. To je super. Dobrá, tak máme krásné místo. Přesně na tak. Poligonu Brno, díky Superdrive. Ještě jednou moc děkujeme za tuhle příležitost. Máme krásná auta. Já si myslím, že tady netočíme úplně poslední video. A doufám, Ondro, že už brzo vyzkoušíš toho drifťáka. No já taky doufám, hodně se na to těším. A doufám, že to bude tady, protože tady ho není moc prostor kam rozbít. No, jako tam dole třeba, jo, v tom vracáku, ale tam nebudeš jezdit. Dobře, tak. Každopádně. Díky moc, že jsi díval na tohle video. Díky. Pokud tě bavilo, napiš nám do komentářů svůj feedback a doufám, že se brzy uvidíme. Měj se hezky a zatím čau. Čau. If you whipping off work, digging up dirt, or you're in a murk, or you're doing blood, bruv, I don't care, you would get served. Do it for my city and I bring them out first. Bruv, I've been burned, and I shit hurt. Couldn't get worse, thought I was cursed. I was on a one-way ticket to rehearse. Life is a bitch, but you live when you learn.